Dnes se nejprve podíváme do bývalé mateřské školy na ulici Francouzské, kde sídlila knihovna, mateřské centrum Klokan a klub Kamarád. Všechna tato zařízení nyní fungují v náhradních prostorách a budovu obsadili stavbaři. Na podzim se tu otevře nové komunitní centrum a úkolem občanů, tedy i vás diváků, je najít pro to zařízení zajímavý název. V polovině března po vyklizení objektu začala komplexní rekonstrukce budovy a přilehlých ploch. Stavební část má na starosti firma BD Stav Morava. Nejprve bylo potřeba provést demolice uvnitř objektu. Z původních jeslí tak zůstal pouhý skelet. Nyní je potřeba znovu vybudovat interiéry pro nové nájemníky, tak, aby vyhovovaly současným standardům a trendům pro sociální práci a vzdělávání. Dojde k celkové změně dispozice objektu tak, aby pod jednou střechou mohlo působit 5 subjektů. Budou tam sídlit ty organizace, které sídlily před tou rekonstrukcí, což je pobočka městské knihovny, potom mateřské centrum Klokan, dále tam bude nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Kamarád, kterou provozuje Armáda spásy, a nově tam bude sídlit denní stacionář Kopretina, který se přemístí z Vlčovic, a budeme tam chodit i my sociální pracovníci sociálního odboru městského úřadu z Kopřivnice. Cílem projektu je přirozené propojení a soužití rozličných skupin obyvatel a jejich aktivit do jednoho harmonického celku. Nové komunitní centrum v nové podobě potřebuje i nové jméno. Jaký název podle vás bude nejlépe vystihovat toto nové komunitní centrum? Své tipy a nápady na nový název můžete zasílat prostřednictvím online formuláře na adresu www.hledasenaziv.cz nebo e-mailem. Zapojit se může každý. Budou ho moci buď poslat e-mailem nebo hodit do schránky. Všechno je napsáno na plakátu, který visí na webových stránkách města, je na Facebooku města, na Facebooku Zdravého města. A potom z těch názvů došlých budeme na akci Plánujeme společně, která bude 30. května v rámci aktivit Zdravého města, nechávat lidi, občany hlasovat o vhodném názvu, že se budeme snažit vybrat ten název nejlepší, a ten potom předložíme pracovní skupině složeny z členů těch organizací, které budou v budoucím komunitním centru fungovat, aby vybrali ten nejlepší, ten, který se jim bude nejvíce zamlouvat. S propagací městu pomohla kopřivnická společnost Plus Design and Marketing, která dala k dispozici 1000 hodin svých služeb neziskovým projektům. S celou akcí nám pomáhá i firma Plus Design and Marketing, která v rámci těch aktivit 1000 hodin nám dělá takovou podporu, kdy nám vytvořili různé plakáty, letáky a tvoří nám i texty, a celkově nám s tím budou pomáhat. A poté, až se najde ten vhodný název, tak vytvoří se i webové stránky a facebookové stránky zařízení. Na vybudování komunitního centra město získalo 18-milionovou dotaci od Ministerstva pro místní rozvoj. Rekonstrukce bude stát celkem 27 milionů korun. Dalších 5 milionů budou tvořit náklady na vnitřní vybavení. Rekonstrukce by měla být dokončena na podzim a poté by se do nových prostor měli přestěhovat původní i noví nájemníci.